whole time out there. Make some noise for the great Jay-Z. Yes, indeed, ladies and gentlemen. We appreciate your patience and all. I know it's a little bit warm in here, because... K vyhlášení se připraví Ondřej Španjár a Tereza Kinterová. To jsou vítězové kategorie nejmladšího žactva. To už nemá žádnou disciplinu, takže jakmile přesuneme poháry a dáreček ke stupním vítězů, a jakmile tam přijdou naši vyhlašovači, tak můžeme je vyhlásit. A já vám představím mladší žákyně na 100 metrů motýlek. Dráha 2 Štěpánka Vrátná, dráha 3 Aneta Dvořáková, dráha 4 Eliška Honzáková, dráha 5 Julie Balcarová, všechny Motorlet Praha a dráha 7 Natálie Králová, Portos Praha.